Trochu jsme tady od minule poladili zeď fanoušku Očko Chupa Chups chart. Tohle jsou vaše nové fotky, koukněte na ně. A taky už je teda nachystaných 10 nejlepších klipů a konečně zjistíme, kdo porazil Sebastiana. Takže nikam nechoďte, za chvíli to spustíme. Jdeme do finále. Nachystaný jsou 4 nejlepší klipy a vypadá to, že i když Sebastian není na prvním místě, tak bude aspoň v top trojce. Nebo ne? 3 nejlepší klipy před náma, 17 klipů a 4 novinky za náma. Tady je rekapitulace. Od začátku tady mluvíme o tom, že Sebastian nevyhrál a nebyl tady až doteď. To znamená, že to nemusíme nějak prodlužovat. Sebastian spadnul z jedničky na dvojku, to už je jasný. No ale kdo je na prvním místě? To jasný není. Sebastian na druhém místě, takže zbývá pouze jeden jediný klip. Tenhle ten klip dostal absolutně nejvíc hlasů. Minule byl na 10. místě, takže fantastický postup. No a zlato letí do stejného města jako minule, protože Sebastian je z Liberce, ale z Liberce je taky Paulie Garant. Skvělý závěr dnešního dílu, protože mu velká gratulace všem jeho fans. A taky teda gratulace ještě pro Kamču 27, tohle je Kamča 27, která správně napsala, že vyhrává Pólí, a stejně tak Adéla Nitková, obě dvě holky jste to typli, takže Sebovi CDčka, ty, kteří jsou tady teďka ve studiu, tak budou za pár dní u vás doma, takže užijte si Sebu, no a my to jdeme spustit. Hlasování na Očko TV, na novinkách Slza, stále je tam Seba, za youtubery Vadák, za kapely Rybičky 48, takže rozhodujte, stavte se tam právě teď. A vidíme se ve čtvrtek. Čau!